Dobrý večer, přátelé. Když se tak ohlídnu a člověk v mých letech už se jenom ohlíží, tak zjišťuju, že to je letos 55 let, co jsem podepsal první hereckou smlouvu v Plzni. Byl jsem tam potom 6 let nebo 5 let, já už přesně nevím. No a hrál jsem tam všecko možný, od takových vážných až po komediální role. A z Plzně, to je divadlo, které se nazývá Předpokojem Prahy. Tam odtud se míří do Městské divadelny, na Vinohrady, do Národního divadla. Tak. To už je takové velké divadlo. A já jsem tam zažil dva soubory, které mě hluboce zasáhly a ve kterých jsem posléze skončil. A to byl především Větrník Pepka Šmídy s Vlastou Brodským v hlavních rolí a Zdeňkem Řehořem jako vynikajícím limonádníkem. Nejlepší limonádník, který jsem kdy viděl, včetně filmu, ať mi prominou. A zajímavý bylo, že dva lidé z tohoto divadla zasáhli můj osud i tak, že napřed mě Vlasta Brodský přitáhl do Větrníku a našel mě v Praze ve Veletržní ulici byt. A do druhého divadla mě zatáhl Mirek Lipský a našel mě v Praze 10 byt. Takže na tyhle dva kolegy vzpomínám jako na takovou tu. No, na Větrník vzpomínám strašně rád, protože to bylo moje první pražské angažmá. A vzpomínám především na jednu historku, kdy si Miloš Kopecký bral Stelu Zázvorkovou. Obřad se konal v Klamgalasově paláci a my jsme se tam vypravili celé divadlo Větrník v kostýmech z našich her. Tam byly kostýmy ze Zelených pastvisek, z limonádníka, to jsou nejrůznější her, z Tří mušketýrů, kordy, tam klobouky široké a tak. Takže jsme se vhrnuli do Klamgalasova paláce a zpátky jsme jeli, tedy doslova jeli, protože Kočárek, takový pojízdní vozítko pro invalidy, ve kterém vezla paní Millerová Švejka k odvodu, jak ono řve, na Bělehrad, jo. Tak ten jsme vezli sebou a z toho Klamgalasova paláce v tom vozejku vezl Miloš Kopecký Stelu Zázvorkovou. A protože jsme byli divadlem ústřední rady odborů, kteráž to sídlila tehdy na Perštíně, tak jsme se tam zastavili, schromáždili před tou budovou a řvali jsme všichni sborem: hurá, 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 my jsme členy úra. A policajti se k nás zachovali horovně, nejenže nás nezatkli po takovým projevu, ale udělali nám volnou cestu, hlídali dopravu až do Mozarta, kam jsme dovezli nevěstu k tomu Kočárku. No ale protože uplynula léta a lidé mládnou, na rozdíl ode mě, který stárne, tak dneska už bez vozejku pěšky přichází Stela Zázvorková. Stelo! No, že bych mládla. Děkuji moc krát. Děkuji vám moc krát. To mě nedělejte, to mě dojíme. Děkuji moc. Stelo, takže abych nějak začal, že jo? No, bylo to krásné. Já jsem naslouchala za dveřmi a tak jsem si vzpomněla, že skutečně tenkrát to bylo velice slavné, ta svatba, protože se takzvaně, jak se říká, fasovali ty takový unrový, myslím, balíčky, že ano. Tak my jsme to dali všichni dohromady a výsledek byl strašný, protože v tom taky byl nějaký alkohol, na který jsme nebyli zvyklí, tak našeho kolegu Emila Kadeřábka, který měl kord ještě taky jako rekvizitu, protože vy jste měli kordy,
ano. Opravdu, to se taky vzalo z fundusu divadla, tak s tímto kordem se dostavil do hodiny dramatiky na Pražské konzervatoři a propích telefon. Tak chudinka byl okamžitě vyloučen a sám velký jeho, myslím, že i zastánce, Karel Heger říkal, mladíku, ta svatba pro vás nebyla to největší štěstí. No, co se dá dělat, takový no, čili, Stelo, já jsem tě poprvé viděl těch Soudničkách. Aha. To byl koncert pro tebe a pro Vlastu Brodskýho. Ano, to je pravda. No, a Zdeňka Řehoře. Vzpomeneš si na tu krásnou větu, kdy Brodský říká Řehořovi, řekni, žral bych. Jo, asi. To říkal, ano. A jděte na kolo, paní Doušová, jděte na kolo. A já na to říkala, jen pojďte na kafe. A teď nevím, jak se jmenoval, já mám od jak živa špatnou paměť. Na jméno, ne Brodský, jak se v tom jmenoval. Matula. Matula, jděte Matula. Na kolo, pane Matula. Pojďte, jo, mě říká, jděte na kolo, paní Doušová, já jsem říkala, pane Matula, pojďte na kafe, musíme tam všichni. A v hledišti se ozval takový podobný smích, jako máte vy. A byl to Průcha, Jaroslav Průcha, který tam seděl na zapřenou. Přišel z Národního divadla, nebylo to daleko. A tak se tam ukryl a pozoroval ty vlastně půlce herecké. A tak strašně srdečně se smál a po představení my jsme čekali obrovsko, jako že nás bude chválit a on říkal, víte, to bylo něco neuvěřitelného pro mě, byste všichni vypadali jako nemluvňata, který vylezli z vany a říkali jste takový nehoráznosti, vždyť ani nevíte, o co jde. Bylo to roztomilé. No a pravdě. Potom jste hráli, to už pak se přechází do Mozartea. No tak ono se tam ještě hrálo dost. No samozřejmě, věcí, že Limonádník. Potom právě Limonádník byl jeden z předposledních a Peníz z Nocleárny. Zdeněk Řehoř, hlavní roli. Prosím? Zdeněk Řehoř, ano. No Zdeněk Řehoř byl slavný ve Větrníku. No, ten samozřejmě. Tam odehrál většinu hlavních rolí, že? No my jsme mu tak jako přisluhovali, no taky jsme se vyšvihli. A pak jsme tedy přešli do Mozartea, no ale to bylo vlastně už tedy za naší nové svobody, že ano. Ano. No a tam jsme začali, myslím, že smrtí Tarelkina, protože tehdejší náš ředitel nebo vedoucí nebo šéfrežisér, on byl všechno, tak byl zároveň geniální dramaturg, jmenoval se Josef Šmída. A Josef Šmída měl teda do jisté míry ohromnou, jak bych řekla, takovou jako... on vypadal jako malý chlapec a přitom v něm byla určitá síla, protože tenkrát měli takovýhle soubor a ještě vlastně přilákat zájem člověka již tehdy velice intelektuálního, jako byl Horníček a dalších, že tak to bylo teda napováženou. Jenomže víte, on byl jednak tak vnitřně rozpolcený. I rozpolcený a i nemocný. On byl zřejmě nemocný člověk. No a jak já říkám, někdy tak doba, velká doba potřebuje velké lidi a někoho zabije a někoho vynese, že? Vždycky se po velkém přelomu mění i vkus diváka a trvá to delší dobu, než zase si to divadlo získá tu svoji obec, protože diváky strašně potřebujeme. Pro koho bychom to jinak dělali? Řekněte mi, že? Pro vás. No, my jsme hráli ty Zelený pastviska, že jo? Ano, to už tam, bylo v tom Mozarteu. To bylo Mozarteu. A tam byl Pepek Šmída jako režisér postavit skutečný strom, no. Obrovský rozložitý strom a do něj uskladnil letadlo. Opravdový letadlo, vzpomínáš? No jistě. Nahoře v té koruně bylo... Já po tom stromu lezla přece. No, já taky. No. Takže my jsme byli trošku opice taky, jo. A tam bylo to letadlo. A my jsme trnuli, co ještě jako přijde. A při generálce, já jsem to přerušil, povím Pepku, přivezli tu ponorku. Tak.
to už byl pouhý výmysl samozřejmě, ale hráli jsme to v strašlivě komplikované situaci, ale bylo to pěkný představení. Krásný představení to bylo, protože bylo úplně nevídaný. Tenkrát to bylo něco, za prvé to byla americká záležitost, za druhé to bylo černošský, teď my jsme byli všichni načerněni a navíc jsme tam měli tři takhle malé černoušky, pravé černoušky, kteří tam, to bylo nádherný těm klučíkům, bylo asi takových 7, 8, 9 let a oni vám tenkrát už tak jazzovali, oni to měli v sobě, to bylo úžasné. No a to ještě stalo, kromě toho letadla, toho stromu, tam bylo takový to pojízdní, jak mají zedníci, točej dvě kliky. Hrála to Voskovec a Werich v jednom filmu, jak to jezdí tak nahoře, dolů a to vždycky jsme byli. A na tom jezdil Hospodin. To hrál Gustav Heverle a ten vždycky přijel na tom nosníku takový. A jednou... Povídej, já už vím, co. No, jednou Pepkovi Šmídovi ruplo v bedně nějak a vlez na ten vozej, který to táhací, a přijížděl na scénu. A my jsme nemohli přerušit hru, až někdo dostal spásný nápad a řekl, Pepku, Mataska je tady, to byla jeho žena. A on honem sjel a utek. To bylo hrozný, tam se chystala veliká ostuda, protože on přijel na jeviště jako místo Hospodina. A já myslela, že to bylo to, jak teda sjížděl Hospodin a tam se nějak uvolnilo to jedno lano a Hospodin vysel na čtorc, jak se říká. No. A on se ústilo mě držel to, co ještě bylo teda v té normální výši. A klouzal stále níž a níž a hrozilo to, a to by bylo blbý, kdyby Hospodin spadl, že no, jako by se nemělo stát. Nestalo se to tedy, musím říct. Dlužno. No. Pak jsme hráli Tři mušketýry. Hrála jsi v tom? Já jsem tam musela hrát nějakou ženu z francouzského lidu. Asi jo. Určitě, protože jsem na tom představení byla. No, že bys hrála Chodku, to ne. No, to jsem hrála v jiném představení. A tam představení. Miloš Kopecký hrál kardinála Richelieu. A tam dával nějakou listinu, takovou tajnou pro její poslání v Anglii. Tý paní Vintrový, tý My Lady, nebo My Lady Vintrová. My Lady se říká. A ona to brala, tu listinu, a dávala si ji také do záňatří. A Miloš jí povídá na jevišti, tam to nedávejte, tam vám to každý najde. Tak v tomhle duchu se nesli Tři mušketýři. To je krásný, no to bylo ráno. Jo, byly to no jo, krásný a pak jsme doby. Přišli společně do divadla Satyry, kde jsme navázali. Oni si vlastně pro nás přišli. Ano. Bratři Lipští, to byli takzvaní, by se mohlo říct, nejpokrokovější obyvatele města Pejřimova, že ano. A přinesli takovou velice svébytnou a zajímavou formu divadla do Prahy, která byla velice aktuální. Že ta zpracovávala během dne, byl mezi nimi tedy autor Vavřín Zbyněk, no a pomáhal Jan Maška, který byl taky jaksi velice vynikající. No a potom jako skutečně repertoár už založil Miroslav Horníček, který napsal tenkrát věc, která vůbec nebyla, byla to pantomima a jmenovalo se to Cirkus naděje a bylo to zařazeno jako ojedinělé žatevní představení v této disciplíně vyhrálo. Čili my jsme vůbec nemluvili a hráli jsme skutečnou pantomimu. Opravdu, ale mělo to úžasný úspěch. Stella to hezky popisuje, ale já bych to nazval jedním slovem průser. Ale no to vůbec není pravda. To vůbec to mělo velikánský úspěch, pokud já si pamatuju. A to by to nikdy nedostalo přece to žatevní ocenění. Ale takhle, já jsem za to dostal jediný ocenění, že tam jednou v hledišti sedl Bertolt Brecht a Hans Eisler, hudebník Berliner Ensemble, že jo? A těm se to představení tak líbilo, že mě pozvali na premiéru Mutter Courage, Matka Courage, do Berlína. No, já tam byl. No. Čili no, to bylo jediné ocenění, kterého si dodnes vážím, ale jinak to naše počínání na jevišti bylo hrozné.
Z toho věříš, z toho přece vznikaly takový krásný scény, jako například ty dva klauni. Jo, to Duo Papato, to pak bylo ve filmu. No ovšem, a tak dál. Ne, no to víte, autor, když má tolik úspěchů za sebou, tak může takhle hazardovat, že ano? Tam nás pak rozehnali soudruzi, že jo, protože zjistili ve hře, kde je kuťák, že jsme ideově naprosto nezralí a předali nás na takové polepšení nebo školení do realistického divadla. Že jo. A já, mně se tehdy podařilo proniknout do divadla Národního dokonce na roční zkoušku a pak jsem tam uvíz 6 let. No. Takže a kde jsi byla ty v tu dobu? No já jsem byla chvilku v tom realistickém a potom jsem potkala Františka Vnoučka a ten říkal, co tam děláte, pojďte k Buriánovi, vždyť jste u Buriána začíná. Ano. Tak já jsem hned běžela k Buriánovi a on mě okamžitě vzal. No ale ještě bych chtěla říct právě, když tam přišli soudruzi tenkrát, tak do divadla Satyry, tak byli překvapeni takovou naší, jakoby se zdalo neideologickou, jak bych to řekla, atmosférou, která tam byla. A bohužel k tomu hodně přispěl Josef Hlinomas, který byl volnomyšlenkář, génius, který měl ohromný hudební sluch, hrál všecko z paměti, maloval báječně, že jako naivista a tak dále, psal velice rozmarné a pěkné esy, které, protože byl můj soused, se mu musela přečítat, jelikož na to byl líný. A ten se tak díval, oni, protože nám řekli, všichni budete zapsáni do ROH a všichni budete zapsáni do strany komunistické, tedy protože vy nemáte vůbec žádné ideologické základy, jak můžete dělat divadlo, které by mělo mít politický obsah, že? No a tak my jsme tam tak seděli a zírali na ně a v tom povídá Hlinomas, já do žádné strany ani do žádného úra nepůjdu, protože to jsou všecko pofiderní nápady, jelikož nesnáším materialismus, protože materialismus v podstatě neexistuje. No, byl dotazován, jak k tomu dospěl, říkal, tak tady v téhle té ruce mám metr a byl to centimetr obyčejný, takový ten, kterým se měří látky, že ano, říkal, a ty si myslíš, protože oni nám tykali všem, že jo, tak on mu říkal, a ty si myslíš, že ten metr je metr, viď, tak podívej se, metr jako takový leží v Sévre, je to směs platiny a iridia, jo, a je to 1/10 000 000 zemského kvadrantu. Ovšem, jestli je to metr, to je uboha. Račte mě nechat na pokoj. No tak zaplaťte a já půjdu. A zrovna ne, abyste věděl. Ani krejcár nedostanete. Máte mě nechat na pokoj. Tak. Nejsem váš muž, ani váš ženich, tak nemá smysl, abyste mi tady dělala scény. Já to nemám rád. Vy jste si sedl? Tak, tak. Prosím vás, odejděte. Prachy na dřevo. To jsem dneska zlý, krásně zlý. Nemám chuť se bavit se s prostákem, račte se umírat za dveře. Tak vy nepůjdete? Ne. Ne? Ne. Že ne? Že ne. Tak dobře. Luko! Luko, vyveď toho pána. Excelence, račte odejít, když vám to poručím. Nemáte tady co pohledávat? Nevíš, s kým mluvíš. Víš, s kým mluvíš? Nevíš, s kým mluvíš. Já tě rozsekám, dojte mi. Dášo, kde je Dáša? Dášo, Pelagejo, Dášo! Pelagej, ale nikdo tady není, šli na jahody. Ty na jahody nejsou tady. Strašně zle. Vy pane, koukejte, ať už jste venku. A nechtěla byste být na mě drobátko zdvořilejší? Vy klacku, vy medvěde jeden, vy mormone škaredý, jezetele. Co jste to řekla? Řekla jsem jezetele. Jakým právem mě urážíte? Urážím vás. No a co má být?
Vy si myslíte, že se vás bojím? A vy si myslíte, že když jste půvabné stvoření, takže se od vás nechám beztrestně urážet? Já vás vyzývám na souboj, budeme se střílet. A vy si myslíte, že když máte bicepsy a bičí šíj, že se vás budu bát? Jesetere, ano? Já nestrpím, aby mě kdokoliv beztrestně urážel, rozumíte? A to, že jste žena slabé pohlaví, na to nebudu brát žádný zřetel. Jesetar jste! Jesetar! Jesetar! V jakém roce to bylo, Stelo, tohleto? To mě bylo 40. Takže předloni. Ne. No ty jsi hrála s Werichem ve dvou, pokud vím, potom ještě v uspořelý Libře, že jo? Teda jako ve filmový. Ve filmový, no, jinak samozřejmě. No. A když jsme se potom sešli u něj, že jo? Ty jsi přišel z toho Dčka. No my jsme tam vlastně odešli demonstrativně, Miloš Kopecký, moje maličko s Vladimír Klemens a potom později tedy následoval Félix Lebré a František Holár. No a pak už jich přišlo moc, pak už přišlo, počínaje Bedřichem Veverkou, který v té době tam taky byl, a samozřejmě Stanislav Fischer a Ota Budina. No bylo jich spousta, vlastně Werich vzal polovinu souboru de facto. Že jo. Ale původně jsme tam byli jenom my tři a protože se vlastně teda jsme se spojili s tím souborkem, který tam byl, to byla Jaruška Adamová, byl to Pepa Hlinomas, hrál tam ještě do toho Circus Barnum, bylo jejich poslední představení jako takové, tak tam hrál Vlasta Burian, který přešel potom do Karlínského divadla. No a tak se to, a byl tam samozřejmě jako partner Josefa Hlinomase Vladimír Dvořák. A s tím oni dělali takzvaně svízel s Melunkou, to bylo doplněno baletem a oni teda v tom cirkusu ještě měli lva. Ano, živýho. A živýho lva a ten živý lev měl klec ve světlíku. A ten světlík souvisel, vlastně když se otevřely dveře z jeviště, tak zatím byla klec a tam byl ten lev a takhle měl ty packy a koukal se na nás, jo. A my jsme tam často si na něj chodili dívat. A krásné bylo, že tenhle ten lev, on to bylo de facto takové odrostlejší lvíče, když byla bouřka, tak to víče leželo na zádech a takhle mělo sepnutý packy, strašně se bálo, protože ten ohlas, vlastně ta resonance v tom světlíku byla děsivá a oni asi mají dvě velice takové citlivé uši. No, já to jinak i nemůžu posoudit. Ale pak teda lev už musel jít pryč, protože on taky trošku smrděl. To víte, bylo to zvíře. No a svíza s Maruňkou proběhla, ano. Tam jsem se poznal s Jánem Roháčem, ano. Naším pozdějším režisérem, protože jedna parta herců si pozvala mě, abych to dorežíroval, a druhá parta si pozvala Roháče. My jsme se neznali, to byl student na akademii. A od první chvíle jsme si porozuměli a dělali jsme potom všecko spolu. Přišel Werich, změnil název, divadlo Satyry a estrády, a předem odboural tu estrádu. No jo, no. Ty jsi přece vymyslel název divadla ABC. No, takhle vymyslel. Werich, nám pořád vytýkali, že neděláme dobrou satyru. Jo. Divadlo satyry, že jo. A on říkal, já nechci a nikdy jsem nechtěl dělat satyru. Já jsem ji dělal s Voskovcem za první republiky, nešlo to jinak, ale teď ji nechci dělat. A já chci divadlo, kde by se hrálo všecko, co je v divadelní abecedě obsaženo. A já jsem tehdy řekl, pane Werichu, v tom případě bych navrhoval název divadlo abeceda. Mm-hmm. A Jiří Trnka, malíř, řekl, v tom případě stačí divadlo ABC. Mm-hmm, a od té doby to je divadlo ABC. Takhle vlastně kolektivně vznikaly i ty vaše forbíny, které jste takhle dělali, že no. Tak takový, jak se přidávají ty cihly jedna k druhé a najednou vyroste krásná budova, když se ovšem a má se na to, že jo. Nemyslím finančně, to je dneska rozhodující, ale tenkrát se stavělo z ničeho.
Ale dobře, taky kolikrát se divím, že to vůbec bylo možné. No, no a v čem jsi začala potom s Verichem hrát? No, na divadle, myslím. Tak když se teda dohrál Medvěd, který byl součástí s Vízele s Menkou, tak bylo jako první představení Cezar. Ano. A tam jsem hrála senátorku. A od toho momentu nastaly obrovské problémy. Protože nějakým způsobem se vláda v tom senátu spatřila a říkala je právě, jak jsme měli tu odvahu, abychom je kritizovali. A my jsme se domnívali, že kritizujeme, no vlastně ani nekritizujeme, ale zosobňujeme nějaké neexistující politiky bývšího režimu, nějakého dalšího, třeba CK Rakouského. Že? No Stelo, když jsme hráli Cezara, tak řada lidí mi říkali, tomu rozumíme, ten Cezar, to je čepička. No. Ministr národní obrany, že jo, a to předseda vlády, nebo co to všechno bylo. A to my víme, to je čepička. A já večer říkám Verichovi v šatni, pane Verichu, představte si, že prý ten Cezar je čepička. A on mě řekl, a vy to nevíte? Když jsme to v 33. psali s Jiřím, tak jsme si říkali, tohle jednou bude čepička. Lidi si tu satiru vytvářeli, takže si to transponovali na tehdejší politiky, že jo? No tak takže. U lidí se tomu nedivím, ale obráceně se tomu divím, že jo? Ale to je hezký, no, protože senátorky mají být plné postavy. No. No. Děkuju vám pěkně, ale sami jste viděli tady, že té ukázce, že tak plná se moc nebyla. Sice některé partie, prosím, jo, ale tedy ten pas byl zcela jiný než dneska. Že to byl nechutný žert. No ne, tak, tak nechutný nebyl, ono totiž, ono to myslím, že svádělo. Já jsem tenkrát, moje maminka měla ještě po jedné tetě z minulosti, takzvaný fišpánový korzet. Jo, fišpánový. Něco ti to připomíná? To jsou kostice, fišpán. Kostice, ano, fišpán. No, rybí, pravý velrybí tedy. Velrybí. A to mělo takovou vlastnost, že když jste se do toho ušněrovali, tak to bylo jako tělíčko, nikde nebyl žádný kov, nic, netlačilo to, srostlo to jakoby s tím, s tou postavou, ale dalo to takové, i to bylo měkké na omak, nevypadalo to, že jste v krunýři, že? No a já, když jsem si prvně vzala tenhle ten kostým a stála jsem před tím velkým zrcadlem tam, vlastně v takovém polofoajeru našeho divadla, tak jsem skutečně ustanula. Já jsem se nemohla poznat, já jsem si připadala tak krásná, tak nevídaná, je takový špelk jsem taky měla smuteční. No a ani jsem neměla moc trému, protože jsem byla drzá a mladá, víte. A v tom vidím, jak přichází takhle z klubu pan Verich a nese si šálek horké kávy. A jak mě uviděl, on totiž měl, já nevím, jestli si to vymyslel ty, nebo jestli to byl Voskovec, že když se bavil, tak měl takzvané mandarínské oči, takové, víte, takovéhle očička. Já jsem si toho nepovšimla, protože jsem byla oslněná svým zjevem, že ano. A on přistoupil ke mně a povídal takovým líbezným hlasem, Zázvorková, vy se sama sobě hodně líbíte, víte. Ano, odvětila jsem drzej. A myslela jsem si, to čumíš, jo. Ne, já jsem k němu měla velkou úctu, no ale to víte, člověk zamlada byl takový drzek. No a zkrátka dobře, pan Verich, jak to spatřil, tuhle moji suverenitu, tak udělal něco neuvěřitelného. On ten hrnek s tou kávou mi postavil sem. A ten hrnek tam držel. Dneska by byl v Turánu dole, samozřejmě. A děsně mě hřál. Byla veta po mém suverénství, slzy se mi objevily v očích.
A pan Werich zase byl takový dosti cituplný člověk, když tohle uviděl, teď si říkal, jsme před premiérou, kdo ví, jaká bude tahle ta ženská, tak povídal, vám se to, vás se to dotklo, vidíte? A já papa, ano. Zase, ale už jinak než to první, ano. Tak on povídal, no tak si z toho nic nedělejte. Ten hrnek vzala od cupita do těch šatů. Hráli jsme dál a přiblížil se tvůj takovej, bych řekl, krásný vstup před kamerou v té uspořené Libře, že jo? A to je něco, prosím tě, pomoz mé stařecké paměti. Ty jsi tam říkala jméno takový stanice, kam chceš poslat dopis. Prosluji Tararingapatam. Zas nevím nic. A to jsem to ještě slušně opsal. Jak se to jmenuje? Tararingapatam. Aha, no jo, to bude nejlíp. Jo, tam jsem se seznámila ještě s jedním slovem, který řekl Werich tam, právě říkal, seberte si ty svoje parafernálie. Parafernálie, ano, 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 to si pamatuju, parafernálie si pamatuju. Já jsem strašně místo tam zkusila přitom to od toho Sobáka a od Wericha. Hrozně jsem od nich zkusila. A kdybych to bylo dneska, tak jsem to vlastně jsem se prosmála, že jo. Ale tenkrát já byla tak oddaná tomu umění, že jsem na mě měla příšerný vztek. A jak stojí u toho okýnka za mnou, kdy já právě se domáhám poslání toho telegramu do Tararingapatamu, tak oni si tam pro sebe šli to, že ona má nějaký zaštipce na zádička a má prdílku a tak dále, jo, a teďko, já už je chtěla kopnout, ale tam je vidět u toho bokinka, jak já šíleně rychle mrkám, jaký mám stek. Prostě, ty mě dávali. Ale nejstrašnější, jestli k tomu teda můžu ještě něco říct, jo, můžu, tak ono totiž, tam byla taková scéna, že najednou zčista jasná v té improvizaci, kterou tihleti dva vedli, jakž jinak by to taky bylo možné, ten Werich najednou povídá, ty pojď sem, ty máš můj klobouk. A na to Sobák odpovídá, ne Adams, já nemám tvůj klobouk. Ty jsi neměl klobouk. On říkal, já měl klobouk. A v tu chvíli mě polil smrtelný pot. Protože já jsem si uvědomila, že mám na hlavě takovou tu darbinku, jak se tenkrát říkalo. A když kameramen uviděl tenhle ten klobouček, tak povídal, to nejde, paní Zázvorková, protože vy byste měla zastíněný úplně tady tu horní půlku obličeje a mě by to nesmírně vadilo. Musíte s tím něco udělat. No tak já jsem viděla jedinou možnou cestu jednoduchého odporu, že jsem šla do maskérny, tam jsem si vzala bunu bílou umělou vatu, dala na hlavu a na to jsem dala ten klobouček a takhle to bylo hezky a opravdu to rámovalo obličejík a bylo všecko dobré, že jo, nevadilo to tomu světlu. A jakmile teda já, protože ten Werich stál vedle mě a já to přímo cítila, že on s těma svýma hravejma ručičkama něco udělá, už jsem viděla tu ruku, jak se blíží ke mně. Teď jsem si řekla, tak až to, protože, abych vám řekla pravdu, i když bylo povoleno natočit tuto uspořenou Libru a ještě ty další takovéhle věci, které jsou dneska v podstatě určitým pokladem televizním, tak tenkrát tomu nebylo moc přáno. A hlavně ne tedy americkému autoru, že? Takže přesto, že to teda bylo povoleno generálním ředitelem, tak se na to ale uvolnil jenom ten zbytkový materiál. Čili tam nebylo příliš mnoho možností, abychom mohli točit třeba další nějakou zkaženou scénu, protože to bylo všecko vypočítáno téměř na metr. Tam za kamerou stál Jan Roháč,
Jano Roháč a Vladimír Svitáček, byl tam kameramen, že ano. No a teď já jsem viděla, jak oni teda to sledují dosti pobaveně a mě začal stékat po zádech pot, protože jsem si uvědomila, že až ten Werich, jakože určitě, ano, zvedne ten klobouk, tak oni mě vyhodějí z tohohle filmu a možná i z Barandová, vole všud, že ano. Teď vidím, jak ta ruka se zvedá, takhle pod mého ramene na ten klobouk. Ten klobouk zved, tam byla ta bachratá vata a teď se projevila jeho genialita. On se tak zahleděl jenom asi půl vteřiny a podíval, povídá, to není můj klobouk, já ho neměl nadívaný. Ti dva si oddechli, jo? On měl připlat na hlavu a bylo všecko v pořádku. Jenomže ďáblíci v nich obou poskočili a oni se začali snižovat pod ten pulpit a skončili na kolenou a dohrávali tu scénu dole. Teď já viděla toho chudáka kameramena, který teda šel dolů a tam je bral. A tyhle ty dva režiséři tam byli úplně, to už z nich taky začal ten spot, protože tam se jednalo skutečně o ty metry. Teď si představte, že oni tam dole začali skutečně si vymýšlet věci, které nikdy Henry nebo kdokoliv jiný nenapsali. A dospěli k takovému filozofování, že například Sovák povídal, je, víš, co ty máš tady na hlavě, takový, jako by na té pleši, takový chmíříčko, jo? A na to Werich hned říká, něco jako má hus pod štipcem, by? A pak najednou povídal suverénně, víš, že to je zajímavé, že člověk má na svém těle místa, které nikdy v životě neuvidí. A teď už ta kamera bylo slyšet téměř, jak dobíhají ty metry, ti dva, a ty jsem se radši nedívala, mě bylo vidět jenom po kolena, takže tady jsem si mohla dělat, co jsem chtěla, ale já byla úplně stife, jak se říká, že? A tady najednou slyším. A víš, že to je vlastně dobře od toho Sovák. A ty křikli, děkujeme, hotový, je to v pořádku. A ta kamera vzrrr a dojela akorát ten materiál. Nevíte, že to je tam ta holula, že tady byli první. Když se sešeliš. Světělka blinkáš a lásce uměří a v ničem se nehodají. A potom potají, sakra přestan, pod mě se slíkají. A neboj se, a to zprostě jenom zašeptám. A čípak jsou to zádička. A čípak je ta tralala. Ty si myslel, že řeknu prdílka, že? Víte, jaký mám stek, jo? Prosím vás, jak se jmenuje místo určení vašeho dopisu? Karalinga Patan. Já myslím místo, nebo kraj, nebo okres. Víte to? Moment. Karalinga Patan. Karalinga Patan. Nechte si ty svých tipy. Karalinga Patan se nalézá v jižní, ne, v nejjižnější části Burmy. Jde nám ten formulář na tu libru. Malý moment, prosím. Pojď dál. Karalinga Patan. Tak si libru ze své knížky. Tararinga patan, já chci budu ze své knižky. Tarara. Tak dovím se už jednou konečně, jestli dopis, který tady vyberou v 19.59, dojde do Tararinga patamu. V pátek před 12. hodinou 54 minut, nebo se to nedovím. Ringa patan. Paní, já se obávám, že vám tenhle dotaz nemůžu zodpovědně... Já vám to prostě nemůžu říct. Ale vy jste jak štěnice, ta mladá dáma to prostě neví. Dejte nám formuláři, které skrčnu. Vy jste tak laskav a omezil svou pozornost na své vlastní záležitosti.
Můžete mi to zjistit, prosím vás? Dovolte, jak si můžete dovolit monopolizovat pro své pozornost a čas úřadu, který má sloužit své veřejnosti. No, prosím, si dovolit nemůžete. Ona chce vyvolat incident, anebo šlamastiku. A nebo co nám vlastně chce? Já mám docela běžný dotaz zde k veřejné instituci, ale nepřeju si, aby mi do toho někdo strkal nos. No, no. Prosím vás ještě jednou, jak se to místo jmenuje? Taralinga Patam. Bohužel. Není v seznamu. To bude nějaká autobusová zastávka v džungli. Musí tam být. Není v seznamu. V tuto chvíli děkujeme paní Stele Zázvorkové. A panu Miroslavu Horničkovi. Jestli tak mě pomůžete, děkuji vám.